Musím říct, že Václav Voska byl prostě geniální herec, že měl to navíc. To navíc, co spousta nás herců se snaží realizovat nebo co se pokouší, ale nikdy prostě na to nebude mít, protože nemá to asi boží posvěcení. Ota Ornest byl velice vzdělaný a měl velmi vynikající přehled po západní dramaturgii. A v té době, kdy se hrály party Brusiče Karhana a podobné kousky, tak on dovedl prosazovat velice obratně i takový přitažlivější repertoár i západní. Takže se tím pádem komorní i komedie stalo velmi oblíbenými divadly. No a mimo to měli báječné herce. To divadlo začínalo v 50. roce s takovou skupinou herců v podstatě stejné generace a byli tam právě lidi jako Kačírková, Procházková, Voska, Beneš. To divadlo bylo velmi jaksi příjemné. Lidi si tam vycházeli vstříc a nebyli na sebe neslušní. Bylo to takové noblesní divadlo, bych řekla. A Ota Ornest byl velmi dobrý ředitel, vzdělaný, inteligentní a velmi obratný ředitel a držel to velice jaksi dobrým způsobem. Samozřejmě, že měl svou uměleckou radu a měl samozřejmě organizaci ROH, organizaci KSČ, ale on s tím uměl velice dobře pracovat. Takže už jako velice brzy jsem došla k tomu, že divadlo je nejlepší divadlo, je, když ho řídí osvícený diktátor. On angažoval, ačkoliv byl sám režisér a neměl nejlepší kritikové k němu neměli dobrý přístup, k tomu se třeba můžeme i vrátit, ale on přesto dokázal angažovat vynikající mladý režisér, jako byl Hudeček Vymětal, angažoval Radoka, čili nevadilo mu, že někdo tak jako ho přerůstá třeba v téhle věci, on prostě jeho hlavní záměr byl to divadlo mít v pořádku a prostě, aby mu fungovalo. On byl velmi pečlivý režisér, velmi připravený režisér a výhodou bylo, že jeho zásadou bylo, že režisér nemá být vidět a že má být vidět přes herce. Čili on nechával pracovat herce velmi. Herci mluvili za něj. Všichni byli nadšeni malými divadly a tím typem hry. A takový ty tradiční, to tradiční divadlo bylo trošku fádní pro kritiku, takže a někdy útočili opravdu, ale nepěkně. To i někteří, který mám dodnes ráda a nebudu jmenovat, zaútočili, takže to nebylo dobré. A Ornest měl pravdu v tom, že zase žárlil na ta divadla, protože říkal, teď jsou to amatéři, teď oni neumějí. A k nám, když přišel někdo a neuměl mluvit a neuměl se pohybovat, tak se velmi rychle vycvičil, protože v tom repertoáru bylo mnoho konverzaček a věcí, kde tedy ta profese herecká musí fungovat. No, on je to určitý útok na systém. A ten začátek toho maži se říká, já jsem pořád slyšel, ráno se probudil svěží a čilý a nemůžu to pochopit, já jsem se nikdy neprobudil svěží a čilý. No a začíná pronikat do toho, co si lidé vlastně, co říkají, co předstírají, co je pravda, co není pravda. A to samozřejmě v letech
tuhého komunismu byly výroky, které byly nepřijatelné. Ale 60. léta znamenala pozvolné uvolňování, takže něco třeba už vyšlo, už se o tom mohlo mluvit, ale ještě se to nemohlo hrát pro větší množství diváků, takže asi to byl vývoj. A ta 60. léta ovšem byla, to byl rozkvět, to byl výbuch. Začalo to patrně tím, že nemohu to odpřisáhnout, nezabývala jsem se tím, ale myslím, že to začalo érou brechtovskou. Otevřel to Brecht, kterým se divadelníci zaštiťovali jako komunistou, což byla pravda, ale ten a jeho styl jaksi umožnil, aby se postupně dostávala na jeviště také věci, které jsou otevřenější, které jsou zajímavější, které na něco zaútočí a podobně. No, bylo to hezké. Bylo to v klubu komorního divadla. Obyčejně jsme se někde sesedli kolem stolu, četli a úkolem dramaturga bylo co si povědět. A já jako tedy velmi mladý, začínající a strémovaný člověk jsem to měla napsané samozřejmě. A vzpomínám si, že Voskovi se velice text líbil. Ornestova zásada byla, že nepustil text mezi herce předem. Četl ho až na zkoušce, šlo mu o ten první dojem. A Voska byl velice zaujat a dokonce mě poctil tím, že si vyžádal můj referát, že si ho půjčí ještě domů a že si ho přečte. A prohlásil, že musí odříct všechny kšefty a že bude dělat na vajíčku. To bylo zásadní, že každý herec se trošku si pomáhal, kde to šlo v rádiu, v televizi. A bohužel si vzpomínám, že po mnoha letech, když zkoušel Salieriho a byl tehdy velmi nervózní z toho velkého úkolu. A mluvila jsem s ním a říkala jsem mu, pane Voskovi, to přece sfouknete líp než Schofield, který za to dostal všechny možné ceny v Anglii. A on říkal, no jo, ale Schofield se nemusí ještě živit, Schofield je zaplacený za to, co dělá. Samozřejmě Ornest to měl připravené, ale že Voska do toho velice zasahoval, ostatně to celé vlastně táhl a byl na jevišti po celou dobu. A působilo nejenom tedy ta myšlenka věci, ta hořká satyra světa, jak se říkalo tomu, jak byla označována ta Marsova hra, ale působilo také ten styl hry, ten antiiluzivní, takový střihový, filmový, který v té době ještě nebyl, byl vlastně novinkou svého druhu a Voska jako takový vynikající Voska, který to měl připravený od začátku do konce. A když si vzpomenu na některé scény, tak si uvědomím, jak mi běhal mráz po zádech. Pan Voska byl taky společensky angažován, Voska byl v České národní radě v roce 68 a pak byl velmi upozaděn. Takže žádné filmy, žádné televize nebo velice málo, snad tak jenom to rádio mu bylo přáno, ovšem on byl vynikající taky čtec a recitátor. Jestli dovolíte, já bych teďka projevila svou uspokojenost z toho, že tady za mnou Václava vidím na té fotografii. Jsem tomu velice ráda, protože to byl jeden z mých kolegů, kterého jsem ctila, kterého jsem obdivovala a kterého jsem měla skutečně nejen jako kolegu, ale jako člověka nesmírně a nesmírně ráda. První naše seznámení na jevišti bylo, když byla nasazena hra
Kdo zachrání kovboje. Napsal to nějaký anglický autor, pokud to neříkám špatně, pan Gilroy. Byla to taková, dá se říct, normální komedie, psychologická komedie, sociální a tak, a hráli jsme tam manžele. A já jsem skutečně si vzpomínám, jak jsem před panem Voskou, vzhledem k tomu, že jsem k němu cítila veliký obdiv jako k herci, ale nejen jako k herci, jako i k člověku, nesmírných etických a mravních zásad, který on absolutně vždycky splňoval, a měla jsem z něj skutečně ostych. A začali jsme zkoušet a já jsem byla velice, velice nesvá, skutečně se přiznám, že jsem byla velice nesvá. A on mě jednou řekl, prosím tě, on už mě tenkrát říkal, nevím proč to říkal, babo, ty se mě bojíš, nebo co to má, co si to, jak si to představuješ? Teď já jsem zrovna tak normální, obyčejný člověk a herec tady v tomto divadle jako ty. Naše spolupráce první na tom Gilroyovi byla nesmírně pěkná a nesmírně zvláštní, a já jsem si tam teprve uvědomila, co to je hrát s vynikajícím hercem. Hrát s hercem, který má všechno to, co herec by dle mého názoru měl mít. Že musí mít srdce, duši a mozek. A to všechno Václav měl. Navíc mě byl nesmírně eticky a morálně přesvědčený o své pravdě. A vždycky jsem si toho, začala jsem si toho nesmírně vážit. Jako kolega byl nesmírně zvláštní, dokázal si udělat z každého legraci, dokázal zase vědět, kde je co špatně, co se musí opravit a tak dále. Prostě ta naše první spolupráce byla nesmírně pro mě zvláštní a zajímavá a vynikající a byla jsem tomu ráda. To jsem ještě ovšem tenkrát netušila, že prakticky s tímto hercem, s tímto kolegou mým už, že se budu stýkat během toho angažmá v městských divadlech, že se s ním budu stýkat velice často. Byla to velmi malá komedie o třech lidech. Václav Voska, Svatopluk Beneš a já. Všichni tři jsme tu hru, když jsme si ji přečtli, začali mít nesmírně rádi. Hráli jsme manželský pár a on začíná, zahraj něco. Ona řekne, co? On, co chceš? Ona, Solvejinu píseň. On, nemáš rád můj repertoár. Ona, ty můj taky ne. Víte, a takhle ta hra pokračovala. To bylo nesmírně zvláštní a myslím si, že Ivan Weiss tenkrát tohleto skutečně pochopil, že ta hra se má tímto způsobem hrát. To není vůbec žádná ani sentimentální, ani realistická hra, nic takového to není, dle mého hlubokého přesvědčení. A navíc tam byla otázka toho, že tento plukovník, kterého hrál Václav, dostával takzvané záchvaty. Dlouho se o tom debatovalo, co to je za záchvaty. Epilepsie nebo pámoví, čím mohl být ten plukovník postižen. A pak jednou Václav přišel a říkal, podívej se, Ivane, to je přece blbost, abych já udělal epileptický záchvat, to se tady budu mlátit a třást se a tohle, a to do té komedie nepatří. Já ti udělám, podívej se na to, jestli s tím jakž takže budeš souhlasit, co jsem si vymyslel. Řekni nějakou větu, to už si nespamatuju, to už bylo ke konci té hry, řekni nějakou větu a udělal štronzo. A Ivan říkal, no Vašku, já myslím, že je to ono.
budeme o tom ještě přemýšlet a budeme si o tom nějak povídat, ale to je ono. Bylo to přesně ono. Navíc si dovolím říct ještě takovou věc, že na toto představení chodili strašně mladí lidé. Chodili na to představení medici z lékařské fakulty. A dokonce se nám přiznali, že utvořili fan klub Play Strindberg. Chodili na to Bůh ví jak dlouho, dokonce jsem se doslechla jednou, že Václav byl jednomu tomu klukovi za svědka na veselce. Potom jsem je to asi tak půl roku od něj dokonce dostala dopis, kde on neustále, oni to uměli prostě naspaměť, to byla ta sranda. To byla jednoduchá komedie o třech lidech, čili to bylo velice příjemný. Jeden automobil, šofér Sváťa Beneš, Václav Voska a já. Václav vždycky nastoupil na Vinohradské třídě, kde bydlel se svou rodinou a nastoupil a už odložil text, odložil kabát. Říkal, tak babo, tak jedem, začnem, ne? Já jsem říkal, no samozřejmě, už jsme to nehráli 14 dní, tak si to trošku musíme oříkat. A už to jelo a my jsme skutečně, než jsme dojeli na to místo, kde to představení bylo konáno, tak jsme tu hru si přeříkali celou. Od toho zahraj něco, co chceš. Solvěžinu píseň. V pát bojarů nemáš rád můj repertoár. No ty můj taky ne. Tak nezahraju nic. A to byl určitý díl, po který musela být pauza a zase se začalo o něčem jinam. Pro mě to bylo fantastické představení. Milovala jsem ho to představení nesmírně, ať už jsem tam hrála obstarožní dámu. Václav už hrál taky obstarožního pána, ale byla to radost to hrát. Na každé to představení jsme se nesmírně těšili a to já mám vždycky ráda, když se herec na každé představení těší. Vy jste kromě ve hereckých kvalit Václava Vosky několikrát zmínila, že to byl nesmírně půvabný mužský, v čem ten půvab spočíval. No tak se na něj podívejte. To se na něj podívejte. To je přece přenádherný mužský. Nesmírně vtipnej, nesmírně šaramantní k dámám, když chtěl i k starším dámám, jak byl nesmírně šaramantní. To si vůbec nedovedete představit. A navíc prostě byl to člověk vzdělaný. On uměl francouzsky, uměl německy, uměl velmi dobře hrál na piano. Takže to všecko patřilo k tomu, co ten Václav byl. A hlavně u něj hrála roli opravdu etika a jeho, dá se říct, taková osobní svoboda. On byl osobně svobodný sám v sobě. Tak já jsem si ho nazývala. Prožili jste spolu, paní Adamová, nějaký milostný románek, když jste spolu tak často hráli? Veroniko, já myslím, že je tohle zaprvé, i kdyby a nebyl, to vám říkám rovnou, nebyl, a i kdyby byl, tak bych vám to nikdy neřekla. Protože to jsou určitý věci, o kterých se dle mého naprosto subjektivního a speciálně mýho názoru do toho nikomu nic není. Ale Václav Voska by to nikdy neudělal, protože miloval svou ženu, miloval svoje děti a prostě jeho morálka by mu to nikdy nedovolila. Takže takhle to bylo. Já jsem přišel do městských divadel pražských v roce 69, takže jsem se s ním párkrát setkal při práci, ale to nejpodstatnější přišlo, myslím, kolem roku 80, to byl Šefrův Amadeus, kdy jsme naskoušeli celou hru a na závěr sezóny v červnu jsme měli poslední nějakou generální zkoušku s tím, že se uvidíme na podzim. Byla tam taková zvláštní atmosféra, která mě velmi utkvěla, protože se zhaslo jeviště a pan Voska tam zůstal sedět v košili, propocenej,
A z ničeho nic vzniknul takový dialog, víceméně monolog, kterým on začal nějakým způsobem, bych to řekl, revidovat život, nebo taková zvláštní zpověď to byla. Já jsem do dneška nepochopil, proč jsem si ji zasloužil zrovna já. Bylo to velmi komorní, intimní, nikdo tam nebyl a povídali jsme si tak asi půl hodiny. Ten den mu nebylo dobře, tak jsem se mu nabít, že ho odvezu na Karlov do nemocnice, aby si zkontroloval srdíčko. Rozešli jsme se tam v přízemí, takový poslední obrázek, úplně jak z filmu, otevřený dveře, on mě ještě zamával z té ambulance, zavřeli se. Uplynuli asi 2 měsíce a já jsem někdy uprostřed srpna úplně prozaicky si pustil rádio. Jedl jsem buchtu, to si pamatujete přesně, pil jsem kafe a slyšel jsem zprávu, že pan Voska zemřel. Bylo to takový z čistého nebe. Byl jsem otřesený, protože to byl jedinečný člověk, prostě jedinečný partner a veliká duše, kumštýř. Nikdy jsme to nedodělali, nikdy to nikdo neviděl. A já si myslím, že to byla jedna z největších, ne-li největší jeho role, jeden z nejlepších výkonů, protože u něj, v jeho vydání Salieri, nebyl ctižádostivec, nebyl to zápasník, byl to svým způsobem smířený člověk, tolerantní umělec, který prostě nedosáhl určitý mety, kterou chtěl. Bylo to neokázalý a naprosto smířený, ale mělo se to tenkrát jmenovat asi Salieri. Jak se vám s ním hrálo jako mladší kolega se starším? Ovlivňoval vás nějak? Právě že úžasně, protože on neměl žádnou hereckou ambici. On to tak jakoby přenechával ty situaci. Já jsem si myslel, že mi pomáhá, ale byla to taková už vlastně životní filozofie, to už nebylo herectví, to už nebylo o nějakým tlaku na tu profesi, bylo to prostě tak ponechaný té situaci a velmi to fungovalo. A samozřejmě, že byl dominantní, samozřejmě, že byl ten, který, o kterým to bylo. Jak jste tu situaci toho jeho úmrtí potom řešili, protože Amadeus se vlastně hrál s váma v titulní roli? Teď, když o tom mluvíme několik dní po smrti Borise Reznera, tak to působí tím absurdně, protože je to taková zvláštní štafeta. Přišel mladý herec z Libereckého divadla a kdo jiný by to mohl dělat, než teda jako protipol toho výkonu, toho pana Vosky, to znamená mladý, nadupaný, ctižádostivý člověk, který chtěl prostě se prosadit, chtěl proniknout. A v tu dobu byl Boris velice, velice energický, životaplný kluk a začali jsme to spolu zkoušet. A bylo to adekvátní, ale úplně jiný samozřejmě. Takže to byli 2 zápasící mladí muži, kteří bojovali o místo na slunci. Teď nemyslím v tom hereckém světě, ale ve filozofii té hry. No. Já vím, že on vždycky říkával, tak Václav, jdeme hrát, že měl vlastně velkou úctu ke svému učiteli Václav Voskovi. Nevím, jestli jste si o tom někdy spolu povídali, ale to pro něj byl asi velký úkol tu roli převzít po něm. On aspoň říkal, že měl vždycky rituál, že si zašel někam do koutku jeviště před začátkem a spojil se teda se svým bohem, s Václavem Voskou. Dostal vždycky nějaké svolení a já musím říct, že nemám rituály, ale že velmi často na pana Vosku vzpomínám, protože to byla osobnost, která pro mladého herce, pro mladého člověka a vůbec pro lidi kolem divadla strašně moc znamenala. Inteligentní, profesionální, úžasně technicky vybavený člověk, který tu profesi už uměl, a přesto o ní pochyboval, a to si myslím, že je filozofie velkých herců.
Co jste od něj odkoukal? Ježíš, kdybych něco odkoukal, tak bych byl moc rád, kdyby si to člověk zapamatoval. No, to je nepřenosný totiž. Ta jedinečnost Václava Vosky, Eduarda Cupáka, Ireny Kačírkový, všech těch lidí, který jsem tam prostě v těch počátcích potkal a který byli prostě, který dělali to komorní divadlo a který dělali, jak si jméno toho, těch městských divadel, na který se chodilo, ty jsou skutečně ty jsou skutečně neopakovatelné. Já si myslím, že když se řekne Václav Voska a znamená to samozřejmě paměť jenom určitý generace, to je herecký osud, že s vaší generací odchází herec a herec odchází s určitou generací, tak pro tu generaci to byl pojem. Prostě když se řeklo herectví Václava Vosky, tak to byl pojem, nebo Václav Voska jako tak, tak to byla osobnost, která reprezentovala určitý typ divadla, jedinečný typ divadla v té době, nezaměnitelný, neopakovatelný. A jestliže já si to budu pamatovat, nebo já nevím, několik tisíc diváků, nebo stovek diváků, tak vždycky o něm budeme přemýšlet jako o absolutní individualitě a právě v souvislosti s tím nevěřím na to, že jsou lidi opakovatelní, že jsme všichni zastupitelní. On je nezastupitelný a pokud bude naše paměť sloužit, tak nesmrtelný, ale jak říkám, herec odchází z generací. Všichni mluví o jeho výjimečné inteligenci. No. V čem to spočívalo, ta jeho výjimečná i herecká samozřejmě? Jak by se to dalo definovat pro člověka, který ho nezažil? Mě vždycky trošičku uráží, když někdo říká, že herec nepotřebuje inteligenci, jo? Že to je prostě taková věc, která být může, nemůže, protože existuje cosi jako herecká inteligence a s tím se může u divadla existovat. Já jsem vždycky viděl nebo poznal, když je to inteligentní a super inteligentní herec. A samozřejmě pan Voska mezi ně patřil. Ale chtěl bych spíš zazpomínat to, když jsem jako mladý kluk seděl v šatně komorního divadla v takovém růžku ještě v dobách, na který lze vzpomínat jakoby za 5 minut 12, než se to celý jaksi proměnilo v normalizační teda proces. Tak tam seděl třeba pan Dale mladší, pan Voska, pan Beneš, pan Holar, pan Hodr. A teď probíhaly žerty prostě a cizelovaly se dialogy, vtipkovalo se, ale na takový úrovni, kterou jsem zažil potom už jenom tady v rekvizitárně Vinohradského divadla mezi panem Kopeckým, panem Brodským, Pepičkem Bláhou, panem Prachařem. To byla vysoká škola šprýmu. Ale to nebyl levný šprým, to byli těžkotonázníci, kteří vládli slovem a vtipem. A to si myslím, už z té šatny potom to už přecházelo s nima po schodech na to jeviště. To pořád fungovalo, bylo to všudy přítomné. Ty lidi žili v určitým životním pocitu, který je nepřenosný. To byla i škola společenského chování, to je zajímavé, že tam nikdy nezaznělo nic vulgárního a přesto to mělo takovou pikantnost a příchuť a ostrost a břitkost a přitom přátelství a nebylo tam nic hloupého, nízkého. Bylo to úžasné.